takhle. Myslím, že jsme opatřili. Díky, určitě. Tak nás čeká blok, ve kterém vystupují vařečníci, pravděžníky, magistr Jan Pouza, který reprezentuje místní univerzitu, a bude mluvit o environmentálních výzvách západní. Tak já děkuji za slovo, děkuji především za pozvání. Jsem velice rád, že přestože mám vlastně ten nejhorší možný čas na konferenční příspěvek po obědě, protože to jsou všichni najedení a teďka jako hrozí, že budete usínat, že jo. A já se pokusím, abych tomuhle co nejvíce zabránil tím, co budu povídat, ale samozřejmě chápu, že jako Bulášku je těžké konkurovat. Já jsem si připravil téma, které je poněkud bizarní, západní Afrika. Já se za to omlouvám, že to někdo dělat musí, tak prostě jsme si u nás na katedře říkali, že to je dobré zaměření našich studií. Věnujeme se tomu na magisterském, navazujícím studiu politologie, potom na doktorském a věnujeme se tomu také v rámci našich výzkumů a publikací. Tou druhou větví, kterou teďka bohužel nikdo nereprezentuje, je Latinská Amerika, stejně tak zajímavý a bizarní region. Co se týče mého příspěvku, já jsem se chtěl zaměřit na ty hrozby a pak jsem to začal jako zpracovat a zjistil jsem, že to těžko pochopíme bez nějakého alespoň trošičku historického exkurzu. Já se to budu jako snažit vtěsnat do pár takových zásadních tezí. Ta první je, že ačkoliv si myslíme, že v Africe je hrozně moc lidí, tak opak je pravdou, je tam málo lidí a bylo tam historicky obrovský předys volné půdy nad docela malou populací. My totiž máme taky pocit, že ta Afrika je docela jako malá, že jo? Protože my nejčastěji vycházíme z map, které jsou podle tzv. Mercatorovy perspektivy, to je ze 16. století, kdy jsme pomocí cylindrického zakřivení map vytvořili z Evropy velký kontinent a z těch ostatních menší. A když se na to podíváte v praxi, tak zjistíte, že ta Afrika je vlastně hrozně rozlehlá. Celé Spojené státy se vám vejdou do západní Afriky. Celá Čína se vám vejde do jižní střední Afriky. Indie pak do východní Afriky. Ten kontinent je obrovsky rozlehlý a my nemáme příliš představu, protože jsme v pozadí těch zkreslených perspektivy evropských map. Jenom pro zajímavost, tady je státeček Meneseck Ghana, který je stejně velký jako Velká Británie, ale z mapy máte pocit, že je velký zhruba jako Česká republika. Takže mapy vám lžou a pokud se zabýváme africkými státy, hrozbami, musíme si uvědomit tu obrovskou rozlehlost. A když už jsme u té komparace, tak třeba africký Čad, který je třikrát téměř rozlehlejší než Francie, má na svém území 200 km zpevněných silnic. Prostě ty možnosti afrických států, jak bojovat s environmentálními hrozbami nebo jak bojovat s dalšími výzvami sociálními, ekonomickými, jsou strašně limitované tou rozlehlostí. Nízká denzita populace, jenom tak pro zajímavost, co z toho vyplývá pro nás do současnosti. V Evropě jsme měli hodně lidí a málo místa, proto jsme válčili o toto místo. A podle mnohých teoretiků, státy se rodí z války. Stát potřebuje válku k tomu, aby se centralizoval, aby vybíral daně a z daní pak provozuje armádu, se kterou se rozšiřuje nebo aspoň brání svoje území. Vznikají velmi specifické systémy držby půdy, které jsou napojeny na vlivy právních systémů. Vlastně nejdůležitější funkcí práva je zajistit vlastnictví. Soukromé vlastnictví se stává jedním z hnacích motorů v podstatě rozvoje politických systémů. V Africe ten vývoj je zcela odlišný, protože máte málo lidí a hodně půdy. Když vás štve panovník, tak se seberete a odstěhujete se o pár desítek kilometrů dál, kde už na vás nemůže. V Africe tak vzniká i vedle vysoce centralizovaných a fungujících států. Mnoho západoafrických států je do 16. století vyspělejší než státy v Evropě. To je další zajímavé hledisko, na který moc jako nebereme zřetel, ale jako vedle těch fungujících centralizovaných států vzniká značný počet akefálních společností. Společností, které nemají náčelníka, nemají jasnou strukturu politické moci, která by byla skryta s nějakýma politickými figurama. To všechno způsobuje v Africe odlišný systém držby půdy. Tažba půdy se v Africe váže na lokalitu, na to, odkud pocházíte, to do velké míry definuje, kdo
vlastně jste. Ono to celé je nutno zasadit do takových širších, já se omlouvám za ta slova ontologických a epistemologických východisek, ale zkrátka ty představy o bytí a o poznávání jsou v Africe zásadně odlišné než u nás. Evropa je, když to velice zjednodušíme, dichotomická. My vnímáme jasné rozdělení mezi dobrem a zlem, dnem a nocí, světlem a tmou, mezi racionalitou a iracionalitou, mezi přirozeností a nadpřirozeností. V mnoha afrických společnostech jsou tady to kontinua. Není to jasně dvoupolově vymezené, je to spíše stav, kdy vlastně ten přirozený svět se prolíná s nadpřirozeným. A kdy předci, kteří žili před vámi, obývají tento svět s vámi a mají vliv na vaše bytí, na vaše přežití, na váš blahobyt. To sebětí má vliv na každodenní život společnosti. Není to jen něco symbolického. Krásně je to vidět spíš jako odstrašujícím příkladem je Mobutu Sese Seko Kuku Mbendu Baza Banga. To jméno znamená, že mocný válečník, který kráčí od vítězství k vítězství a zanechává oheň ve svých šlépějích, to je krásné jméno pro politika, že jo? Ten měl takový strach, že se jeho opozice zmocní ostatků jeho rodičů a skrze ty ostatky ho zabijí pomocí různé magie, že si radši ty ostatky vzal sebou do exilu. On nakonec zemřel dřív, než ten exil dostal, takže se to asi potvrdilo, víte, že ty ostatky přece jenom neměl brát z té půdy, odkud pocházeli. Ale takových příkladů byste v africké ekopolitice našli celou řadu, a to včetně politiků, které dostali západní vzdělání, které se učili racionalitě. Ale ona, ta racionalita, je do velké míry jako evropský konstrukt. Z toho vyplývá, já jsem se inspiroval Zimmermannem, jak ten uhlobaron, že v posluze Ptákova, peněženku mi můžou vzít, kočár mi můžou vzít, ale důl, ten vám můžou zatopit, zasypat, ale nikdo vám ho nemůže vzít. To je právě ten omyl, pak co se ukáže po úmoru 48. Ale podobně to vnímá i v Africe. Vám tu půdu vy nemůžete vlastnit. Ta půda patří předkům a patří vašim dětem. Proto ji nevlastníte, vy ji užíváte. To bylo pak úsměvné, když přišli Britové a nechali ty náčelníky podepisovat smlouvy, že darují svoji půdu koruně. Ty Afričani se tomu smáli, protože to prostě to není možný. Jo. Ale má to vliv do současnosti. Když byla občanská válka v Liberii, tak utečenci v Koru v Nigerii začali chovat kuřata, aby měli co jíst. A vyvolalo to konflikt, protože ta kuřata kálela na půdu, kde spočívaly ostatky předků těch původních obyvatel. Byl to takový konflikt, že tam musela zasahovat armáda. Jo, to sepětí mezi lokalitou a identitou má do současnosti obrovský vliv. A samozřejmě dochází k interakci tady těch tradičních pojetí držby půdy s ekonomickým rozvojem, s environmentálními hrozbami a vůbec s ošetřením práv na vlastnictví půdy. To vlastnictví pak podléhá několika rovinám pravidel a zvyků a vy nemáte jistotu, když si postavíte továrnu, například v Ghaně, kde to znám, si postavíte továrnu a za dva roky přijde náčelník a řekne, ta továrna je moje, protože je na mé půdě. A vy to můžete dojednat se státem, ale stát není vlastníkem půdy. Takže to jsou obrovské komplikace, protože pak stát řeší spory vlastníků půdy, na kterých nemá kontrolu. Celkově tak dochází ke středu principu národního občanství, to znamená to naše pojetí, jak můžu vlastnit půdu, a jakési autochtonie. Práva, které je založeno na domorodectví, na původu. Prostě já z té půdy pocházím, tak mám na ní nárok. Tady ten spor je dost často manipulován elitami. Například občanská válka v pobřeží Slovenska znamenala, že vy jste řekli, téměř půlce obyvatel, vy nepocházíte z pobřeží Slonoviny, pozbýváte veškerá politická občanská a nakonec pozbýváte i právo vlastnit půdu. A byl to důvod, proč ta občanská válka se rozhořela v takové intenzitě. Elity zmanipulovaly tady tu tradiční autochtonii. Pokud to ovšem není v zájmu elit, tak se ta autochtonie zruší. Jako to je třeba v Nigérii, o které se budu
záhy zmiňovat, kde prostě vláda a centrální elity sebrali půdu lidem, aby tam jaksi mohla být těžena ropa, ze které oni pak měli obrovskou korupci. Takže vidíte, že jak to, ty principy se střetávají a ukazuje se, že samozřejmě dominance je spíše na straně těch centrálních vlád, protože mají armádu, mají policii, mají donucovací moc. Ukazuje se tak, že v podstatě ty státy fungují stejně za kolonialismu, potom za krátké etapy jednostranických režimů nebo za vojenských režimů. Prostě když se vám něco nelíbí, potřebujete nějakou půdu, tak tam pošlete armádu a tu půdu si vezmete. To je risk, který přetrvává, ve kterém ty státy se příliš nevyvíjí od těch 90. let. Tak, tolik té půdy je té půdě, teďka bych se dostal vlastně k těm hrozbám, které ale nutno si zasadit do tohoto kontextu držky půdy, protože to je zásadní. Prvním problémem, který tu chci zmínit, je odlesňování. To odlesňování je spjato s celou řadou faktorů. Potřebujete těžit třeba, abyste ho prodávali na mezinárodní trh a měli z toho peníze. Pod těmi lesy jsou naleziště ropy nebo nějakých drahých kovů, nebo kterému potřebujete dikáce ty lesy, potřebujete stavět plantáže na kaučukovní, potřebujete stavět domy z toho dřeva. Dochází tak to, jako k tomu, že to odlesňování v Africe je nejintenzivnější na celém světě, tedy západní. Například Guinejský prales se zmenšil na 20% své původní rozlohy, to jenom pro představu té intenzity. To, že člověk se zbavuje těch pralesů, má nedozírné následky, samozřejmě na globální klima a tak dále, ale třeba i na výskyt eboli, protože ebola vznikla právě v důsledku odlesňování, kdy se lidé dostávali do části pralesu, do kterých do té doby nechodili, a tam se nakazili od netopírů, od opic a tak dále. Takže to odlesňování postihuje takové oblasti lidského života, které si vůbec neumíme dopředu představit. V Africe je třeba zdroj 85% energie. Tu energii nepotřebujete na topení, v západní Africe to není takový problém, ale potřebujete ho na vaření. A vaření je zásadní, abyste převařili vodu a zbavili se různých parazitů, mikrobů a tak dále. Je zdroj stavebního materiálu. 90% domů v Africe podle odhadu OSN jsou postaveny na černo. V Africe říká, že něco na černo je takový jako šemetný, ale jsou to prostě nelegálně postavené budovy bez dovolení. Protože samozřejmě ti lidé nemají na to, aby si kupovali drahé stavební materiály, projekty, aby se zařizovali povolení, protože stejně nevíte, za kým jít, jestli za náčelníkem nebo za stát. Tak nejdete jako za ničím, teda za nikým, a postavíte to ze dřeva a z vláka. 8 z 10 využívají služeb tradičních léčitelů. Medicína je dostupná jenom ve městech. A když jdete na venkově, tak většinu těch chorob, které byste zaplatili, nebo které byste léčili skrze moderní medicínu, jako by léčíte pomocí rostlin nejčastěji. To je taky největší problém nejenom v Africe, ale třeba i v Amazonii, že se kácí pralesy, protože se zbavujeme rostlin, které jsme ještě ani neobjevili a u kterých nevíme, jaký všechny léčební vlastnosti ty rostliny mají. A říká se, že vlastně není nemoc, na kterou by nebyl nějaký přírodní lék. Toho všeho my se zbavujeme. Největší zdroj proteinů v Africe je pořád tady to maso z pralesa. Je to pastevectví, samo o sobě pastevectví je otázka, jestli je pozitivní věcí, protože urychluje dezertifikaci, urychluje rozšiřování pouště a erozi půdy. Proto to maso z pralesa má celou řadu jaksi výhod, vedle toho můžete z pralesa využívat i houby. A takový jako pro nás úsměvný využití pralesa je v čištění zubů, protože tam jsou různé prostě rostliny, které se užívají tradičně na čištění chrupu. Takže vykácení pralesa vidíte, že vám nedosáhne, bude mít, protože to se děje, bude mít nedozírné a dalekosáhlé důsledky na všechny aspekty lidského života. Ke všemu ty pralesy plní ještě spirituální účel, to znamená, máte třeba kusy pralesa, které jsou vyhrazeny, jsou
ty svobody vlastně pro pohřbívání a třeba pro pohřbívání těch, kterých se chcete zbavit na dobro, aby už se nevraceli. Těch duší, které chcete definitivně, jak se zamezit v tom vstupu do vašeho života. Dezertifikace, to už jsem zmiňoval jako sucho a dezertifikace, to jsou spojené nádoby. Ročně jako přibýváš 351 tisíc hektarů pouště jenom v důsledku intenzivního zemědělství, kam spadá právě to zmiňované pastevectví. Samozřejmě má na to vliv i globální změna klimatu, teda pokud nejste Václav Klaus, že jste říkali, že nic takového není, jo, ale tak jako lidi si myslí, že to tak je, na tom nerozumí, tak se do toho nebudu pouštět. Ale zemědělství je stále dominantním sektorem afrického hospodářství. A když vám roste populace, musíte ji nasytit, abyste nebyli závislí na rozvojové pomoci, která vám vůbec nepomáhá, ta vás nerozvíjí v praxi příliš. Proto je velký tlak na zabírání další plochy. Získáváte buď to tím, že vycházíte prales, anebo tím, že se stěhujete tam, kde ta plocha ještě nějaká dostupná je. To způsobuje migraci, která pak pustí v konflikty. O tomhle se ještě zmíním v takovém lehkém a přehledném schématu, jak to s těmi environmentálními rozvojmi je. Poslední můj bod v tomto je těžba. Ta těžba nemusí být vždycky jenom nerostných surovin, jako železná železná ruda, nebo ropa, nebo zlato, diamanty, ale může si dělat i o kauču, pro gumárenství, o kešu, to všechno, pokud je intenzivní a jaksi bezohledné k životnímu prostředí, tak to má dalekosáhlé dopady na životní prostředí. Nigérie je pro mě takový v úvozovkách nejzářnější, ale rozumíte nejstrašnější případ. Kvůli Nigérie už byla do velké míry už byla v Nigérii občanská válka, která trvala 3 roky jako Biafra a zemřelo tam přes 1 milion lidí. Československo se tam podepsalo s silnou stopou, protože jsme dodávali zbraně na obě dvě strany toho konfliktu a hrozně jsme na tom vydělávali. Tak Československo má velice dobrý schopnosti v tom prodeji zbraní do Afriky do současnosti, jako Česká republika. Dnes už není úplně problém s těmi původními oblastmi, které stály za tím konfliktem v Biafře. Dnes je to otázka zejména delty Nigeru, kde působí Shell, a to je prostě zločin proti lidskosti, jako čeho se tam ta společnost dopouští, takže pokud chcete nějak jako podporovat boj se změnami klimatu v západní Africe, tak bojkotujte Shell, protože to je jako opravdu ďábelská společnost, ale ono tam si moc nevyberete, ExxonMobil je snad ještě horší, takže tam jako je to velice těžké, ale u toho Shell je to prokázané. Jenom několik takových příkladů. Ten Shell nejvíc spolupracuje s vojenskými režimy. Za Sanního Abáči, který vládl od roku 1993 do roku 1998, asi ten Sani Abáče rozkrad 5 miliard dolarů. Za každý rok miliardu dolarů. To znamená v té době 30 miliard korun. Za rok. Zvláštní člověk zemřel při sexu s indickou prostitutkou. Jeho žena netruchlivá. Rychle zbalila peníze, co měli v hotovosti, do 38 kufrů. A s těma napěchovanýma spěchala na letiště, aby opustila Nigerii, než se to začne vyšetřovat. Mimochodem, šéf ropné společnosti, nebo koncese toho, co dával úřad, který dával koncese k těžbě ropy, je v současnosti kandidátský prezident Buhari a kandiduje s hlavním heslem boj proti korupci. Byl přímo spojený s Abáčem, samozřejmě. Podle odhadů, od 60. roku, kdy byla nezávislost, do roku 2012 je v Nigerii rozkradeno 400 miliard dolarů. A to zejména právě z ropy. Víte, to hrozný je na tom to, že centrální vláda těží ropu, rozkrádá ji a místní lidi na to trpí. Oni se tradičně živili zemědělstvím, nebo právě měli různé zdroje obživy z těch pralesů, to je taková krásně zalesněná oblast, a to tam teďka dělat nemohou. Takhle to tam vypadá. Veškeré bohatství Nigérie pochází z této oblasti, která je současně jednou z nejchudších Nigérie, protože ta centrální vláda nedává skoro žádné peníze do toho, aby
nějak kompenzovala lidem jejich strach. Pak není divu, že tu a tam hnutí za osvobození Delty Nigeru zajmou nějakého místního jako pracovníka Shellu z Evropy, z Asie, chtějí za něj výkupný nebo ho zabijou. Tady vidíte někdy tu jako zvláštní racionalitu povstaleckého vojáka, jako s raketometem. Není příliš relevantní hrozba. Víte, ale když nemáte co ztratit, tak proč ne, že? A jenom, jako fakt, já jsem si pochválil, že to stíhám, protože to se nikdy nestane. Tak jenom, abyste si udělali přehled, jak to je prostý. Jo? Jak prostě ty environmentální hrozby jsou jednoduchý a jak je můžeme lehce řešit. Nevím, kde chcete začít, je to jedno. Prostě zjistíte, že všechno souvisí se vším. Jo? Nejdůležitější je patrně rostoucí populace, která je spojena s odlesňováním, abyste jako měli přívětky, abyste mohli vydělat zemědělství, je spojena s nutností intenzivního zemědělství, je spojena s migrací, která buď to přímo nebo přes urbanizaci, jaksi živelnou urbanizaci způsobuje konflikty. Konflikty způsobují hladomory a odlesňování. Ty hladomory zase přispívají k většímu volání po intenzivnímu zemědělství a taky k rozvojové spolupráci. Dneska se nesmí říkat rozvojová pomoc, to není korektní. Dneska už je to rozvojová spolupráce. Takže ta rozvojová spolupráce se dost často soustředila historicky na to, aby jsme zmenšovali úmrtnost dětí a matek. Je to pro nás, když ukážete Evropanovi obrázek umírajícího dítěte a umírajícího dospělého člověka, tak co se týče soucitu zvítězí samozřejmě to dítě. To je naší přirozeností a je to správně samozřejmě. Ale horší je, když děláte rozvojovou pomoc, abyste zmenšovali porodnost bez jakýkoliv vize, co s tou rostoucí populací bude. Protože životní prostředí ovlivňuje společnost tak, že umožní přežít určitému počtu lidí. Ten růst není nekonečný. On ten růst jako klesá taky v důsledku zvyšujícího se vzdělání, urbanizace, ekonomického rozvoje a tak dále. Ale ta hrozná hloupost západu je v tom, že řešíme, aby přežívalo více dětí a neřešíme, co ty děti mají dělat, až budou dospělí. A z toho potom jsou konflikty, z toho je chudoba, z toho je obrovský nátlak na politický systém, který to nezvládají a z toho jsou zase konflikty a zase chudoba. Tohle je asi hodně na otázku nějaké diskuze, kterou nebudu zabírat prostor tím, že bych to nějak dále rozebíral. Takže to je vše z mé strany. Možná to, co jste teďka na konci zmínil, a asi dost podstatná věc, právě ta otázka té rozvojové spolupráce. Tam je těch aspektů samozřejmě víc, nakolik to teda pomáhá nebo nepomáhá, nebo respektive komu to pomáhá, jestli to pomáhá nám v naší nějaký, jo, seberealizaci nebo naplňování nějakého poslání, nebo jestli to pomáhá opravdu dlouhodobému příznivému rozvoji té země. Určitě jsou tam otázky samozřejmě závislosti, která vzniká na těch dodávkách, že vlastně ztrácejí tu schopnost, klasika, rapapán a tak dále. A samozřejmě pak to, co jste zmínil úplně nakonec, že vlastně je to takový trošku mechanistický, bezhlavý pomáhání rozvoji, aniž, a teď zejména teda populačnímu, ale je to i infrastruktura a cokoliv, jo? Že vlastně bezhlavě se snažíme tam vyrobit to, co je u nás, když to řekne hodně jednoduše, aniž bychom se zajímali, jestli pro to území vlastně je to to nejlepší a že sami máme problémy vlastně dneska zpětně s tím, teď myslím často s dopady, environmentálními dopady civilizace. Teď tam řešíme vlastně, aby oni dohnali ten civilizační rozvoj a na druhou stranu vlastně obdivujeme někdy tady těho přírodní etnika, že ještě nestačili poškodit tolik. Tak jenom v podstatě tady tohle, nakolik opravdu je vždycky ta spolupráce rozvojová, domyšlená a opravdu pravdivá. Já
já, aby mě bylo správně rozuměno, já nechci jakož mahem odsoudit rozvojovou spolupráci, jenom kdybych měl využít teďka reflexi, já jsem dával jako studentům na jeden předmět za úkol, ať si konkrétně vyberou nějaký rozvojový projekt a kriticky ho zhodnotí. A úžasný byl třeba projekt Světlo pro Afriku, který tam dováží brýle, kdy jsme vlastně zjistili, že z 800 korun, který na to v dobré vůli dáte, 300 korun jde na ten skutečný účel. Zbytek se rozpustí v té domácí struktuře organizace. Jo, tady je, pro mě je problém v tom, že ta rozvojová pomoc málo by, ale teďka se začíná posouvat, tím, jako se jenom zohledňuje to, co jste říkala, co je na místě vlastně potřeba a co jsou oproti tomu jako naše předpoklady, že oni potřebují. Tady dochází k nějakým posunům, myslím si, že vynikajícím příkladem je třeba Jeffrey Sachs, který prostě odcestoval do vesnice, zeptal se, co potřebují, řekli mu, že pytal semena, pytal hnojiva a on jim to tam dovez. A za dva roky to mělo úžasný efekt, že ta vesnice jako zbohatla, jako založila si potravinovou banku a zbohatla celý ten region. A to je příklad jako projektu, který je strašně málo nákladný a má smysl, protože vychází z těch lokálních potřeb. Na druhou stranu tady ty lokální potřeby, když se to přežene, tak vedou k obrovské lokální korupci. Takže i tady od tohohle jsme začali tak nějak jako postupně ustupovat, nebo si začali aspoň uvědomovat, že to není vše spásný. A ještě teda poslední zmínka k tomu, já jsem byl šokovaný, když jeden jako student prezentoval akce Člověka v tísni, kterého si té organizace strašně vážím, ale byla tam akce Postav na školu v Africe. A bylo tam uveden jako rozpočet těch nákladů a zjistil jsem, že třeba tvárnici, za kterou se ta škola staví, kupuje Člověk v tísni za 80 korun. Ne, protože si teďka jsem si dostavil dům a stavil si plot, tak nějak trošku ty ceny ve stavebnách znám. A znám, jak vypadá ta africká tvárnice, to není normovaný i tong. To je prostě cement s plátem a usušený jako na sluníčku. A ta tvárnice tam stojí 80 korun. Jo, je dražší než stejně velká tvárnice s titongu skoro o polovinu. Stejně tak pytel cementu, který se v Etiopii těží, by bylo z Etiopie na každém rohu, když to přeženu, tak tam pytel cementu byl za 200 korun, myslím, když to tady je stejně velký za nějakých 90 korun. A Člověk v tísni nakupuje, jestli tady to zboží takhle draze, takže místo toho, aby se postavili dvě školy za stejné peníze, tak se postaví jako jedna a polovina těch peněz se prostě ztratí takovýmhle způsobem. A snad ještě horší byl projekt, není to někdo z ministerstva vnitra. To je dobře. Projekt Učme Afričany s výpočetní technikou. To je hrozně potřeba, když nejde elektrika, že jo? Ještě jsme tam dovezli vždycky tři počítače, ale když jsme si propočítali tu cenu na jednoho vyškoleného 14-denní kurz Afričana, nás to vyšlo na 500 000 korun. Na vyškoleného středoškoláka, aby uměl s Excelem dělat grafy, rostoucí tendence, protože když někomu řeknete udělej graf, tak to musí růst, že nějak to je špatně. Tak už vidím jako typického Afričana, který zajde doma do chýše, tam zapne počítače, dělá v Excelu grafy nebo PowerPointový prezentace o tom, jak je chudý. Jo, ale my jsme na tohle dali 500 000 korun na jednoho podpořeného studenta. Tak to snad jenom takový jako příklady některých projektů, které jsou smysluplné a některých, za kterých je nám teda smutno. Já dám dnes slovo jenom Vávrové, jenom se tam, jestli jste dávali těm subjektům dispozici tady ty svoje analýzy rozvojových projektů, to by možná zajímalo. Tady ministerstvo nevím, ale člověk tak myslím, snad... chceme spolupracovat, posílat tam jako naše studenty na stáži, takže chceme moci nážit. A z pravidla to je dráždivý. A pokud neberu z nějakých studentových otázky, tak bych se zeptal, necháme stranou tu rozvojovou pomoc. Tak třeba z toho příkladu ropy, těžby té ropy, z praktického hlediska, a pominuli to, že budu bojkotovat Shell, který je stejně velmi drahý, tak mám jakoby nějak třeba globální komunita jako mezinárodní společenství státu a tak dále nějakou vlastní možnost, jak ovlivnit tu lokální vládu, tomu, aby těžila, že oni zase na druhou stranu chtějí těžit, mají z toho zisk, chtějí z toho profitovat, ale aby se to dělo v trošku udržitelnější formě s menší korupcí a tak dále, aby z toho aspoň ty lokální. Vidíte jako pozitivní jako možnost? Pozitivní možnost je nátlak domácího evropského konzumenta našeho na tady ty společnosti. Africká vláda, když se podívám teďka, budou
Nigérii na konci března volby prezidentské a říkám, dva kandidáti. Ten první je současný prezident, ten s tím nic nedělá do současnosti, ten druhý je člověk, který byl částečně zodpovědný za tu korupci. Ta Nigérie je prostě složenina společností, skupin, které vůči sobě nemají, nevznikla tam žádná národní rovina cítění. Dostatečně silná, aby vy, když žijete jako ve středu, jste soucítil s těmi, co trpí jako na jihu. Takže já se obávám, že vnitřní tlak na tu nigerijskou vládu, vždycky to bude problém těch, co jsou dole. A těch je méně než zbytku Nigérie, která profituje tím, že se tam okrádají ty, co jsou dole. A co se týče mezinárodního tlaku na Nigérii, tak tam už vůbec nespatřuju žádný. Je spíš tlak spotřebitelů na... Tlak spotřebitelům na ty společnosti. Amnesty International v tomhle tomu příkladu dělá hodně jako různými kampaněmi, ale dneska zase sejde před ústředím pár desítek jako nadšenců a tím to vlastně. Jako člověk je do velké míry sobecký, a kdybyste šli jako do toho detailu, tak co by Africe pomohlo, kdyby jsme tam přesunuli průmysl, protože se ukazuje, že bez průmyslu není ekonomický růst, ta vize, že přeskočí hnedka na služby, se asi jako nenaplní. A kdybyste šel do Mladé Boleslavy nebo do Kvasin a řekl, přesuneme škodovku do Afriky, aby jsme jim tam pomohli. Kdybyste šel do čokoládu, ven Orion, začneme čokoládu dělat tam, kde se těží kakao, aby jsme jim pomohli. Já ještě teda dám slovo Tomášovi a pak docenta Hrátkova, protože Tomáš. Děkuji, dobrý den. Já teda nejsem žádný expert na Afriku, nicméně vím, že konkrétně Nigérii produkuje firma Heineken 15 milionů hektolitrů piva za rok. Samozřejmě tam jsou jakési těžební limity, nicméně firma Heineken se poměrně dost nadprobovat za to, aby se ty těžební limity provolili. Jak nejsem expert na tu Afriku, tak bych si chtěl zeptat, v té Nigérii je nejspíš asi nějaký problém s vodou. Nevíte třeba, samozřejmě ta etnická rovina je tam tak nějaká jakási, to je taky část otázky, nicméně, jaký tam podíl třeba, nevím, přidělení vody na hlavu konkrétního člověka, jestli ten problém vody je v Nigérii tak velký, a jestli vůbec etické, že firma Heineken tam vyrábí tolik množství piva. Kam se to pivo dováží, většinou se to jakoby prodává tam, kde se vyrobí, tak firma Heineken funguje. Já teda se přiznám, že nejsem odborník na výrobu piva v Nigérii. Byť je to velice zajímavá jako oblast, protože Československo tam stavilo pivovary jako celkem v Africe, teďka zase stavíme v Etiopii, takže by mě to mělo zajímat, to je moje chyba. Já si myslím, že tady to primárně problém nebude, ani Nigerici pijou pivo rádi. Protože tam jsou obrovský pivovary jako lokální, který vlastně Guinness, možná i Heineken tam nějaký koupil, já nevím. A tam se to pije velice jako často a neomezoval bych asi výrobu s poukazem na dostatek pitné vody. Já si myslím, že když máte jako peníze, tak si koupíte buď pivo nebo pitnou vodu, a když nemáte peníze, tak nemáte peníze ani na vodu. Tady je spíš problém jako ty federální vlády. Třeba, já se omlouvám, já jsem to prostě deformovaný Ghana. Ghana využila hodně peněz od Světové banky na rozvoj tak, že postavila studny. Říkalo se, že do každé vesnice, ale není to do každé vesnice, ale to do velkého množství vesnic. Takže ty vesnice jsou jako samozásobitelný vodou, která je bez parazitů, protože jsou to hloubkové studny. Tady si myslím, že to není otázka odpovědnosti Heinekenu. Je to otázka odpovědnosti vaší vlády, nigerijské vlády, která je ohromně bohatá díky penězům z ropy. Tak ať je využije k tomu, ať lidi mají jako pitnou vodu, nevěděl bych z toho Heineken, nebo jako, já vím, že to neděláte, jo, ale ani bych tam neviděl nějakou jako nutnost na ně tlačit. Je to otázka trhu, tak když lidi chtějí pít pivo, tak je to pivo. Děkuji za odpověď, paní Cunka. Já bych se, pane kolego, chtěla zeptat na jednu věc. Vy jste vlastně ukázal, jak lze aplikovat ten environmentalistický diskurs, náš západní, řekněme, na Afriku. Ten obrázek je tady zcela zřejmý, možná bychom asi tyhle domy už té západní Africe vynechali, ale celkově to, jak si vytváří tu kauzální souvislost, že se vším souvisí. Mě by zajímal ten pohled Afriky na to. To znamená, otázka zní, existuje environmentální diskurs v jednotlivých západoafrických zemích
pokud ano, jak je vytvářen ze zdola občanskou společností, která nějakým způsobem se vymezuje, ať už úspěšně nebo neúspěšně. Kdybych tuto otázku nepoložila, tak by celková diskuse vyzněla nepříznivě pro Afriku jako pasivní kontinent, plný pasivního obyvatelstva. To je to, co je perpetuováno neustále. Čili ze zdola otázka, nebo je to ze zhora třeba pomocí opoziční politiky. Jinými slovy, jaký je konkrétní vztah mezi kulturními typy a environmentálními faktory, pokud byste mohl dát nějaký příklad třeba vám blízké Ghany. Čili vlastně existence či neexistence a environmentálního diskurzu. Já velice děkuji za tady tu otázku, protože opravdu jsem si uvědomil, že to je takový pasivní aktér. Mě zaujal jako příklad v Nigeru, kde byl projekt, který vlastně vzniknul, ale ne za finanční intervence, ale odborné akademické intervence jednoho oddělení, teďka si nespomenu ten název, ale ze Spojených států nějaké výzkumné pracoviště zabývající se stromy. A v Nigeru na komunální úrovni vzniknul program v roce 85 za nového člověka nový strom. A začali systematicky osazovat prostě půdu jako stromy a pod nimi padělají zemědělství díky stínu a srážení vlhkosti. A vlastně, když se pak podíváte na satelitní snímky třeba ty oblasti, tak je velice jako nadějné, že se začíná zelena. Jo, že ostatní jakoby schnou, že jsou čím dál tím tam jako by rozsáhlejší ty pouště a tady ta oblast jako se zelená, ale je to jako jeden konkrétní příklad, který není moc častý, protože problém asi je v tom, co jste řekla, jako jestli to jde ze spoda občanské společnosti. A to je, občanská společnost, to je často obrovský problém, aby to byla skutečně společnost občanská, aby to nebylo zase to, že my na západě identifikujeme nějaký problém, sponzorujeme nějakou společnost v Africe, která opak má jako řešit, a to není moc efektivní. Co se týče třeba Ghany, tak já jsem se tím zabýval v politických stranách, když jsem si kladl otázku, jaké jsou ideologie politických stran, a ty hlavní politické strany, je tam jedna strana, která je environmentální, je zelená, dokonce vznikla i jako zelená internacionála v Africe, ale nemá to žádný jako hlubší vliv, protože já mám pocit, že my Evropané, jako, když to vezmu z politologického hlediska, tak žijeme jako v postmateriální době. My jsme od 60. let jsme pokojili naše materiální potřeby. Každý může studovat vysokou školu, jste toho důkazem. Nemáte prostě nouzy materiální, když chodíte do školy. To tomu se v politologii říká, že jsou cleavage, štěpící linie ve společnosti, na základě kterých vznikají nějaká hnutí nebo politické strany. A my jsme v té fáze postmateriálních jako cleavages, kdy se zabýváme otázkou životního prostředí, které nás okolo. Zabýváme se otázkou pozice žen ve společnosti. Ale africké systémy, je otázka, jestli překonali tu materiální cleavages, jestli překonali rozpor mezi městem a venkovem, mezi prací a kapitálem, mezi církví a státem. To jsou všechno štěpící linie, které mi se zdá, že jsme to jisté nějaké míry překonali, a je pro mě jako diskutabilní, jestli můžeme čekat nějaké strany v Africe, které by řešily environmentální otázky, když nemají vyřešené otázky přežití, když nemají vyřešenou otázku chudobu, teda chudoby. Já neříkám, že to nutně musí jít v rozporu. Třeba ten Jeffrey Sachs je příkladem takzvaného ekorozvoje. Zaměřit ten rozvoj na lokální komunity, který si sami řeknou, co potřebují, a omezovat tak vliv centrálního státu, který není schopen to manažovat. Ta kontrola ze spoda v Africe rozhodně je, jako, ale musíte k tomu mít demokratické prostředí. Protože třeba když byl rozvojový projekt na budování vzdělávání, teďka si myslím, že to bylo v Ugandě, tak se zjistilo, že 85% těch peněz, co dostaneme jako ministerstvo školství na postavení školy, se rozkradne.
Jeden výzkumník Světové banky spolupracoval s místním zaměstnancem na ministerstvu financí a udělali kontrolu jako ze spoda, že vždycky, když se poslali peníze, tak poslali dopisy do konkrétní vesnice, přijde vám tolik a tolik peněz a je to na stavbu školy. A potom ty lidi se ptali na lokální úrovni, kde jsou ty peníze. A tlačil ředitel, tlačila místní politická elita na ty regionální a ty regionální zase na ty celostátní a chtěli, aby ty peníze protekly až dolů. A díky tomuhle se ta průtočnost jako zvýšila jako obrovsky, že doteklo už 80% těch prostředků jako fakt na stavbu té školy. Takže to byl jako důkaz toho, že kontrola ze spoda existuje. A jako je velice efektivní. Ale vždycky to záleží na jednak těch institucionálních podmínkách. A když si vezmeme západní Afriku, tak tam jsou pořád státy, kde prostě očekávat institucionální podmínky pro nějakou kritiku režimu je jako těžké. Ale samozřejmě už jich tam není jako většina, nebál bych se říct. Takže jako byl bych v tomhle to mírně optimistický. Vím, že jsou organizace, které se zabývají jako rozvojem, ale že by se to nějak už teďka projektovalo, třeba když znám tu Ghanu, tak jsem tam neviděl moc velký jakoby zlepšení situace. Tak já moc děkuju za odpověď. Já myslím, že tahle ta debata by se ještě mohla vést další dobu, protože nás si napadají další otázky spojené s tou rolí třeba Západu v té současné situaci Africe, ale musíme pokročit dál. Tak já předávám slovo docentu Martinu Soukupovi z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, který nám představí zase jinou část světa a bude se jednat o Melanézii, čili oblast jihovýchodní Asie. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Nevím, jestli to je kouzlo nechtěného nebo promyšlená věc od organizátorů, ale mnohé z toho, co tady zaznívalo o západní Africe, tady bych z toho vymazal slova Afrika a nahradil ho Papua, tak bychom pak mohli hrát hru Najděte 10 rozdílů. Jistě bychom je našli, například to, že když Evropané konečně objevili Novou Gvineu, tak tam na ně nevykoukla království, jako je Benin a jiné, tam skutečně tedy našli konečně tedy Evropané ty své primitivy. A samozřejmě i ten vývoj, byť v západní Africe hodně dominovali Britové, stejně jako aspoň na té východní části ostrova také se podepsali v koloniálním období na současném stavu právě Britové. Nicméně bere to v těch obou lokalitách trošku jiným důsledku. Já jsem svou prezentaci nebo svůj příspěvek nazval Rozmizeli kasuáři. Pro těch, kdo z vás, kdo netuší, co je kasuár, tak je to velké nelétavé zvíře, je na seznamu CITES, chutná zhruba jako kuřecí. Nechápu, proč k jeho zařazení na CITES tak úplně došlo, protože vzhledné to moc není a běhá to tam po dvorcích. Byť je pravda, že v zajetí se to moc chovat nedá, musíte to chytit jako kuře a potom vám to vyroste. A je to pěkně nebezpečné zvíře. Nejdřív bych rád trošku komentoval rozmanitost ostrova, trochu jeho minulost. Je to druhý největší ostrov světa, který se pyšní pozoruhodnou lingvistickou, přírodní a kulturní rozmanitostí, proto se stal takovým rájem pro přírodovědce, lingvisty a antropology. Tedy antropologický vtip říká, že je taková typická papuánská rodina, to je tatínek, maminka, děti a antropolog. Dneska, když tam dorazíte a nenalazíte na vesnici, které nebyl žádný antropolog, tak můžete zajásat. Tam, kde se měl možnost pobývat, tam se to stalo. Dokonce už téměř kdyby čekali. Byli konečně antropolog. Děti mi definovali, co to je kultura, ale to definují studenti. Je to ostrov, který lidské populace osídlili opravdu hodně dávno, minimálně před 40 tisíci lety, jak se ví z archeologických nálezů na poloostrově Huon. A tak jako tady bylo komentováno v souvislosti se západní Afrikou, jsou to společnosti a dodnes mnohé z nich, komunity bychom možná měli říct,
akefální, to znamená nemají žádného, řekněme, tradiční rodičného politického vůdce. Tam je to takzvaný systém bigmanství, pod tím si samozřejmě nepředstavujte nikoho příliš vysokého, to tam rád jezdím, jsou mi bigmeni pocať, tak si připadá Čára a Dlouhán. Ale jsou to spíš lidé, kteří mají vliv na tu komunitu. Jsou to bezvadní rétoři, já se za docela slušného rétora pokládám, ale na ně nemám. Většinou to bývali zdatní válečníci a hlavně dokázali ovlivnit komunitu. Dokázali ovlivnit rozhodování té komunity. A podobně, jako je to asi v západní Africe, byť ty detaily moc neznám, Paul Silly to označuje novogvinejce za národ majitelů půdy, byť to slovo národ je zde asi trošku nadnesené. Zkrátka a dobře, každý novogvinejec má nárok na nějakou půdu, zpravidla ta půda není zaknihována, to vlastnictví není zaknihováno, proto je to také předmětem častých sporů a válek. Novogvinejci rádi válčí o ženy a o půdu, tak jako to bývalo jindy v historii na jiných územích. A zároveň lze říci, že je to taková pro ně sociální pojistka. Protože kdo není líný, tak nemusí umírat hlady. A dokonce i lidé, kteří najdou uplatní třeba ve městech, tak se na stáří vrací do svých vesnic. Bohužel, ta půda, která je zakonována, což je zhruba asi tak 5% té pevniny, tak ta většinou patří buď státu, anebo soukromým firmám, pochází to z dob ještě kolonií a je to ta nejlukrativnější půda, kterou tam vlastně můžete najít. Z toho by se dalo soudit, že vlastně ty možnosti pro nějaký ekonomický rozvoj jsou spíše chabé. A to, co vlastně je obchodovatelné, tak jsou tradice a přírodní zdroje. Tradicím se tady moc věnovat nebudu, to by bylo na samostatné vystoupení. Pokud chcete pochopit, co to znamená obchodovat tradice na Nové Guineji, puste si úžasný film Kanibalské výšky od Denise Urucha a tam uvidíte ty všežravé turisty, kteří jedou po řece Sepik a všechno fotografují, všechno skupují a komentují, jak jsou vlastně ti divoši šťastní ve své primitivnosti, to konstatují na palubě lodi, která takhle valí tou řekou Sepik a oni se dopřávají tu kávu, pivko a jsou rádi, že potkali ty skutečné primitivy. Obchodování s přírodními zdroji. Biodiverzita na Nové Guineji se stala obchodovatelnou. Biodiverzita má samozřejmě nějaký svůj jako referent, řekněme ekologický. Mně se, když se řeknu biodiverzita, tak si právě vybaví ten tropický les a má spojení pouze se zelenou barvou, žádná jak se zářivá barevnost tropického lesa se mi nevybaví, aspoň já takovou tu zkušenost nemám. Pro mě spíš biodiverzita, aspoň těch tropických lesů představuje trochu nudu, ale na druhou stranu dodávám, že lidé zdrojem poznání a v antropologii v každém případě jsem nedávno zjistil. Každý správný antropolog se při terénním výzkumu nudil, takže co tam chcete také celou tu dobu dělat. Majitelé půdy mohou obchodovat s tou rozmanitostí. Je to proto, že vlastně ta půda jim patří a oni rozhodují o všem, co na té půdě je. A existují de facto dvě základní takové strategie, jak z ní udělat komoditu z té rozmanitosti. Buď to můžete vykácet, ve velké většině případů, anebo tam můžete vodit turisty, můžete to předvést. Ale obě tyto strategie provází riziko vzájemného neporozumění. Tady máte osvětový plakát, který jsem získal v jedné neziskové organizaci sídlící v městě Medeng, která ukazuje takový ten základní rozpor. Jo, ten jeden nabízí peníze a ten druhý vlastně, co všechno si může s těmi penězi udělat a jakou má představu o životě on. Těžba dřeva. Jedny z nejrozsáhlejších tropických lesů na světě. Odhaduje se, že Papua Nová Guinea, hovořím tady zde pouze o té východní části toho ostrova, může ztratit až 50% toho primárního lesa do roku 2021. Pokud chce někdo těžit na Papua Nové Guineji dřevo, tak musí získat patřičná povolení v tuhletu chvíli. Operuje na území Papua Nové Guineje legálně asi 30
společností a většina z nich má vlastníky v Malajsii. Malajsie samotná je jedním z významných exportérů tropického dřeva, jedním z nejvýznamnějších na světě. A to dřevo se dodává na trhy, zejména v Číně a Japonsku. Mimochodem, na těch lesích máte zhruba tak 170 druhů obchodovatelných stromů. Stát se pochopitelně snaží regulovat tu těžbu dřeva, stanovují tzv. Forest Management Area, kde teda může ta těžba probíhat. A je to většinou založeno na tom, že vlastníci pozemku pak mohou, ovšem nemusí, nabídnout tu svoji půdu k těžbě dřeva a pak jim stát má najít tu vhodnou firmu, která tu těžbu samotnou bude realizovat. Těžaři ovšem sami vyhledávají ty vlastníky půdy, přesvědčují je o tom, že by bylo prima, kdyby tedy dali tu půdu k dispozici, aby se mohlo začít těžit. A pak se stává zkrátka papanová vína takovou kulnou pro malajské tygry. Těžba je totiž vnímána jako příležitost komunit pro rozvoj a výdělek. Když si to spočítáte, tak ten výdělek na Nové Guiné je poměrně chabý. A co je to potom otázka rozvoje, jak to vnímají sami místní obyvatelé, tomu se budu věnovat za chvíli. Nicméně ty statistiky naznačují, že 90% toho, co se na Papuě Nové Guiné vytěží, tak je v podstatě nelegální. Těžbu provází korupce a podvody, včetně tedy na té státní úrovni. A ty těžaři slibují těm domorodcům takzvaný rozvoj, slibují jim auta, silnice, školy, zdravotní péči a tak dále a tak dále. Málo co z toho nakonec zůstane naplněno, zejména v případě, že se jedná o tu nelegální těžbu. Tady pak vidíte v té mysli toho domorodce na tom slajdu nahoře, což on si představuje tedy pod tím rozvojem. Mimochodem, pěkně to koresponduje s tím, co jsem se nedávno dočetl, o tom, jak je ideální partner, muž na Nové Guineji. Že to je chlápek, který má relativně stabilní příjem, ty peníze tam jsou. Má auto, tam vidíte, to by si přál, aby byl tím ideálním. Alespoň jednu ženu, uvidíte tam u toho domku, a je, tak, jako, je to trošku rozostřené, a peníze na pivo, to tam máte také. Takže on by chtěl být samozřejmě tím ideálním, ale když on to končí právě tím, co vidíte, vidíte tady na tom spodním obrázku. No, v politické úrovni to většinou bývá takhle. Pořád to jsou ty osvětové plakáty z Bismarck Group. Opět tam máte aspoň jednu ženu, peníze, pivo. No a taky můžete vidět jistý rozdíl mezi tím chlápkem vlevo a vpravo, že to stále stejná osoba. Trošku to připomíná ty kufry s těma dolarů. Akorát tam po těch miliardách dolarů to tak jako moc nebude, a to tam bude nový. Ovšem je otázka, co vlastně můžeme označit za nějakou jako alternativu. Pokud vůbec nějaká alternativa existuje. Těch alternativ je několik a vybral jsem pro vás dvě. Jedna je vesnice Vanang, která se nachází v provincii Medeng. Je to nížina Nové Guineje. Tito lidé jsou tedy pěstitelé a lovci, kteří žijí částečně izolováni od měst a od nějaké nevedou k nim v podstatě silnice. I když pokud si vybavíte zpátky ty obrázky těch rozbahněné cesty a těch pokácených stromů, tak tou cestou se k ním částečně můžete dostat, až pak musíte zahnout do tropického lesa a obchodovat asi hodinu, ale jinak to znamená, blíží se k ním těžaři. Celá řada těch vesnic v okolí je které přistoupily k těžbě dřeva. V roce 2000 se tito lidé rozhodli proto založit vlastně sami si conservation area. 10 000 hektarů není málo, to je to, co jim vlastně patří.
A mohli se rozhodnout, protože měli alternativu, protože už se spolupracují s vědeckými týmy, v tomto případě konkrétně s profesorem Vojtěchem Novotným a jeho vědeckým týmem, věnují se zejména entomologii. Mohli si vlastně zvolit tu alternativu, že budou tedy chránit ty lesy, protože tam budou moc ti vědci přijíždět a budou moc tedy studovat tu biodiverzitu. Mimochodem, lídr té komunity proto dostal ekologickou cenu, ale pak problém si ji vyzvednout, protože to znamenalo cestovat čím do Spojených států, ale neměl pas, protože nevěděl, kdy se narodil. Pak se podařilo a pak si za to koupil tuším čtvrtou manželku, takže byl ještě lepším Big Manem. Druhá varianta, Nungunové. To je věc, která je mi ještě o něco blížší, ve Venangu jsem krátce pobýval, ale na toto se soustředím, obývají pohoří Sarovage, provincie Morobe. Je to těžko přístupný terén, nevedou tam žádné silnice, dostanete se tam tak jednou za týden malým letadlem. A jsou to pěstitelé, tak jako většina novobínězní společností, hlásí se k luteránství a adventismu. Ten adventismus zdůrazňuji, on je v té provincie Morobe spíše zvláštní, protože provincie Morobe je hodně doménou právě luteránství. A aktivně se podílel na založení Youth Conservation Area, Jus je zkrátka příře, které rámují to území, a snaží se o rozvoj ekoturismu, snaží se přivádět tam turisty, aby se přišli podívat na stromového plokana. Tady máte v kleci, jediného stromového plokana, kterého jsem tam viděl, to právě v kleci, a myslím si, že většina žáků ze základní školy, který bude ještě hovořit, neviděl stromového plokana nikdy na vlastní oči. Je to rozsáhlá oblast, která je domovem desítek tisíc lidí, a stromového plokana lze chápat právě jako nějakého anonymous actors, kolem kterého se vlastně všechno točí, protože se nestačili sníst, protože adventisti si interpretovali stromového plokana jako zvíře, které je zakázáno knihou Leviticus, díky tomu, že vlastně tam žijí právě adventisté, tak ho nedokázali sníst jako v mnoha jiných oblastech, Papuji Nové Guiné, když jak jednou konstatoval Vojtěch Novotný, no jídlu to moc není a fůži neprodáš, takže stejně by tam asi nějakou možná přežíval, spíš takové jídlo jako z nouze. Příslib rozvoje komunity prostřednictvím investic a ekoturismu. Děti dostávají environmentální výchovu, dozvídají se o rozmanitosti přírody, o nezbytnosti jejího zachování. Žáci se spojí ohrožení biodiverzity především a právě s kácením tropického dřeva. Přestože v jejich oblasti pravděpodobně nikdy ke kácení dřeva nedojde, protože jsou to vysoké hory, dostat tam techniku a dostat to dřevo dolů by byl tak příliš vysoký náklad. Až se vytěží jednou ty nížiny, tak asi pak bude zájem na tom, aby se to vytěžilo i tady. Takhle to pak stvární, když se jich zeptáte na jaksi ohrožení biodiverzity, tak vám nakreslí místní děti tohle. Jenže na těch kresbách a v těch rozhovorech je evidentní, že tady existuje rozpor mezi tím, co hlásají na straně jedné, že co je správné, jak je zachovat biodiverzitu, jak je potřeba tedy zabránit kácení lesů, a zároveň tím, co by chtěli. Navíc to vnímají i ti dospělí reprezentanti té komunity, protože říkají, nám se nedostává té podpory, my tady chráníme toho stromového plokana, nekácíme ty lesy, ale toho rozvoje se nám jaksi nedostává. Nositelé toho projektu žijí ve městě Lej, žijí v hotelu, kde si platí kancelář. Mimochodem musí to být opravdu pekelně jaksi nákladná záležitost, protože 365 dní v roce nositelé toho projektu mají pronajaté pokoje v hotelu, dostává se jim teplé vody a pestré stravy, což je věc, které se samozřejmě těm domorodcům nikdy nedostane. Mimochodem měl jsem možnost tam s nima vést zkrátce diskuzi,
a řekli, budeme to probírat na večeři. A teď se mi tak jako zastrašilo v hlavě, byl jsem tam už 2 měsíce na té Nové Gvineji, takže jsem byl trošku špinavý a trošku zarostlý, jsem říkal, na večeři člověk musí slušně oblečený. A jsem říkal, ale sorry, jako jediný, co mám, tak je tohle, už není moc jako pěkný. A oni si to uvědomují, pěkně, jako ten, jak to země na to, mi říkali, buď v klidu, jsi na papuji, jsi šťastný člověk, máš co na sebe. A říkali mi to ti lidé, kteří žili v tom. Podobné rozpory najdeme v celé řadě dalších projektů na Nové Gvineji, jako je třeba Crater Mountain a řada dalších. Kdy na jedné straně rozvoj, který mají v hlavě domorodci a rozvoj, který má na mysli ten nositel toho projektu, tak nejdou zkrátka dohromady. Půda patří domorodcům, ovšem komu patří ta biodiverzita. Biodiverzita se stala tématem, umožňuje řadu projektů, na tom, díky tomu živá celá řada lidí, kteří dostávají výplatu. Je to spíše nějaký jako diskurs, než ten referent. A pak si asi také kladu otázku, proč vůbec máme nějakou biodiverzitu zachraňovat. Z jakého důvodu? Co je mi po nějakých tropických lesích někde na druhé straně planety? Pomám se, paní požitáhnu minutka. Teoretici biologické evoluce dlouhodobě tvrdili, že život na Zemi je dán soutěží mezi geny a jedinci. Teorie sobecích genů 70. léta v podstatě nějakým výrazem, řekněme, dobové ekonomiky, je to sociomorfní fenomén. To, že se sobecké geny objevily právě v 70. letech, není podle mého názoru náhodou. Stejně tak můžeme vlastně studovat i šimpanze, kteří v 60. letech byli mírumilovnými hippíky, v 70. letech tvrdými strategii a v 90. letech najednou hovoříme o kulturách šimpanzů, protože to prostě v modě multikulturalismus. My si pak můžeme klást otázku, jestli jsme skutečně jenom ty egoisti, nebo jestli teda máme nějaký altruismus v sobě. Dneska se ukazuje v evoluční teorii, že právě jsme spíše těmi altruisty, protože evoluci člověka docházelo ke skupinovému výběru, což evolučně jste dlouhou dobu popírali. A pak má možná při smyslu teda chránit nějakou biodiverzitu. Na chvilku se vrátím do Varangu a tím se s vámi rozloučím. Tady máte toho kasuára, pokud není moc sexy, příznivý. A když jsem se ptal ve Varangu těch lidí, proč teda chrání jako ty lesy a proč nekácí, proč to neprodají, protože by mohli mít auta a ty peníze. A začali mě vysvětlovat, co si o duchách přírody, o tom, že ti zajišťují vlastně existenci života na této planetě a že vlastně prodat ty stromy by znamenalo zároveň jak si ohrozit existenci života na Zemi, že by to vedlo i nakonec k zániku světa. A položil mi pak magickou otázku, jestli si já dovedu představit budoucnost bez kasuáru. Já možná jo, ale oni evidentně ne. Děkuji za pozornost. Mně napadlo, ale nechci dát. Pane Lovka. Já bych se chtěl zmínit o dvou věcech. První věc je to, co jste viděl, co jste jaksi už avizoval, co jsem publikum ocenil. Prvou okolností jsem pracoval na stejné katedře a tato retorická schopnost, kterou jste jistě ocenili, je, řekl bych, prostě poznávacím znamením jaksi těchto řečníků a to je, já bych řekl, že škoda, že se to nevyučuje. No, takže ani to už to neochromilo, protože já už to jako znám, a tak, pro mě to prostě je jasná značka. Kdyby to tak nebylo, tak já bych si myslel, že se něco prostě stalo. Takže to je rozhodně držíte stále lajnu. Je to jenom dobře, je to jenom dobře. Druhá věc, prosím. Podle mého názoru by se tady si kladl, nebo aspoň pro mě kladl jednu naprosto zásadní totiž otázku. My jsme teda díky
západních znalostech, biodiverzity. Jsme do těch škol, jak jste říkali na ty projekty, my jsme vlastně vnesli nějaké západní znalosti. Ale my jsme zároveň s těmito západními znalostmi vnesli i naše západní strategie, i naše západní projekty, jak to chápat a podobně. A to bylo krásně vidět v té části. Ale a úplně ke konci, a tím jako to velmi oceňuji, ta jejich argumentace ke konci, proč musí ta škola přežít, nemá se západní znalosti ve společnosti. To je teprve jejich úvodní. To je teprve jejich vlastní strategie. Takže vlastně moje otázka je, co teda mám mluvit? Obě dohromady, kdo vůbec dohromady? Jo? Asi chápete, v čem je. Chápu. Neodpovím otázku, protože to se nesluší, ale takže tu otázku si právě v tuto chvíli kladu já. Za 14 dní tam odjíždím a je to věc, která mě právě tak jako zajímá, že mám za to, že se mechanicky aplikují do různých lokalit v podstatě stejné modely, jak založit nějaký projekt na ochranu biodiverzity, který nereflektuje tu lokální situaci. Ku příkladu v tom Javanu, který jsem tady tak jenom bleskově naznačil, je zcela evidentní, že tam jim řekli, tady budete mít prostě tu livelihood zone, tady budete mít prostě tu nárazníkovou a tam pak bude prostě ta chráněna. Jenže ona vůbec nerespektuje hranice těch pozemků. A tam z toho pak vznikají napětí v té komunitě, to latentní napětí tam je zkrátka cítit a i potom se to přenáší do vztahu k nositelům toho projektu. Jinými slovy, tohle je jenom ten Javan, ale tohle je dobře zdokumentoval třeba T-Page West, které jsem tam krátce hovořil, že to je úplně to samé. Že si nikdo vlastně nedává moc práci s tím, aby se detailně poznala ta daná komunita nebo ta daná lokalita a ušel se ten projekt na míru. Zajímavý na tom je, že třeba v tomto případě ten Youth Conservation Era, ten vznikal ze spoda. Přesto vlastně nakonec došlo k vnucení toho modelu ze zhora, protože my to přece platíme. Děkuju. A ještě byla jedna otázka. Jestli neberu studentskou otázku, tak velmi jako konkrétní, na jedné straně, když teda oni tam mají tu conservation area, tak mě by zajímalo, co se jim platí. Dejme tomu jako nějaký příklad, jestli je to školství, zdravotnictví, nebo jestli i každý ten člen dostává nějaký peníze. A na straně druhé, kdo to platí, jestli třeba konkrétně to platí tým profesora Novotného, jestli to platí OSN, jestli to platí místní vláda, neziskovky, jestli můžeš dát nějaký příklad. Jasně. Začnu tím, co z toho vlastně oni v tuhle tu chvíli mají. De facto mají peníze z ekoturismu. Znamená, že tam někdo přijede, tak zaplatí za to ubytování, zaplatí si prostě toho průvodce a tak dále. Založil to v roce 2009, už jen v únoru, a po půl roce jsem tam byl já ten první, který tam dorazil. Myslím si, že zase jako takový čin turistický ruch tam nemají. Není to turisticky exponovaná oblast. A jsou tam dva nebo tři lidé, kteří jsou pací, nebo jim přispíváno nějakou finanční částkou. Mají k dispozici zdravotní péči, protože tam mají prostě zdravotnickou stanici a vznikla tam škola. A to je všechno. Ty peníze, kde se na to vlastně bere, tak je organizace v Seattlu, Woodland Park Zoo, to je jedna věc. Nějaké peníze už dostali z Německa, z banky a ty prostředky se v tuhle chvíli rozšiřují. Už nelze definovat pouze jednu instituci, která by na to dávala peníze, ale začalo to prostě v tom Seattlu, kde měli zájem o stromy jeho klokana, zjistili, že tady žije. Krátké investovali peníze. Tak já moc děkuji. Tímto bychom uzavřeli náš třetí blok v tomto dni a já vás teďka chci pozvat k druhé pauze na kávu, během které máte několik posledních příležitostí. Za prvé poslední příležitost koupit si něco z našeho konferenčního kupectví, protože po skončení dnešního dne už tady pan prodávající nebude, takže všichni vyzývám, aby pořistili knihu, která je nejvíc zaujala. A taky máte ještě možnost dát si na účet konference kávu či čaj z kafetáry dole před knihovnou a prosím nezapomínejte i na kutné biosušenky, které jsou o trošku dál po pravé straně taktéž k vaší dispozici. A zde ve předu jsou prezenční listiny. Budu moc ráda, když se mi podepíšete z toho, když jste přítomní na odpolední bloku, protože díky tomu budu moci ospravedlnit vysoké výdaje na kávu. Takže prosím, pokud jste asi jdeme se ve 14.40.